get some tequila. Takže bazén, já vás vítám u dalšího dílu Schovky. A je to teda ta druhá část, už jsme tady všechny. A teď budu hledat já, bude se hledat jenom postavička a dáme zase 5 minut na prohledání oblasti a za chvilku se k vám připojíme. Takže lidi, teďkon holky se schovávají a mají na to 40 sekund a potom je můžu jít hledat. Já jsem na koni. Můžeš. OK. Tak to teda trvalo. Já jsem, do prkmanče, já jsem si spadnul mi mobil na zem, nevadí. Dobrý, tak. Já budu teda na koni, protože to takhle bude lepší. Jako to, než prostě takhle. Ježiši Maria, to bude něco teda. Je. Jo, holky, musím strašně říct, jak je to strašně fair, tyjo, že jste mi předělili 30 let. Je to hrozně fair, víš, protože... Není to fair. Je to fair. Tomu nerozumíš, Verčo. Jo, jinak ona si tady nechala koně, protože... Protože je líná, no. Protože jsem se partnou domů, z důvodu prostě... Ne, ona se zabila tím, že spadla, takže se portla do Vinery a byla líná to tam dát. Takže... Tady to docela, myslím, že rovnou bych mohla jít klidně ke stájem, protože to teda jako... Ježíši Maria, nesmějte se tady. Takže tady máme koně. To je awesome. Dobrý. Já úplně na hovno, Schovku mě najde hned. Mě bude asi hledat dlouho, je to je geniální. Gratuluju, já jsem žára nenapadla. Ale jsem tak jako, aby mě mohla vidět, no, ale nevím, jestli mě nejde. No právě já taky, no, já bych šla to a to už by se počítala jako bug. Čau, N. To nejsem já. Aha. Tak N jsem našla. To nejsem já. Ježiš, to je babička. To je já jsem tvoje, počkej na svoji babičku, ty nikdy je nevděčný. Ježiši, ta N, to je tele. To dovol. Já jsem jehně, ne tele. Ta. Počkej, já půjdu s tebou, já se nejde nevezmu jenom koně. Tak jo. Já jsem ještě spíš o tom asklíš, že už na ně moc eskalávala. Počkej na svoji babičku, ale já stavím koně. Moment. Ne, dobrý. Jsem zvědavá, kde Verča teda bude schovaná. No já taky, já jdu hledat Verču taky. Ona říkala, že má úplně 8 schovávačků, tak to teda... Já možná vím. Ale ty drž bubu, jasně. Ne, já jí to řeknu. Neřekneš. How? Jseš tu? Kdo? Počkej, je to někde nad kam dohledu, není, jseš tady, jak jsem to já? How? Tady. No. Jseš tady? Jo. Myslím jako tam, kde stojím. Ach ne, já nevím, já tě nevidím, takže. No tak asi tam nejsi, když tě nevidíš. Jsem zvědavá, za jak dlouho ji najdu teda. Jo, já už ji vidím, dobrý. Jo? To není zase taková skoka, já jsem chtěla jít já, no. Tak jsem tě tam tak viděla, tak jsem se to vysrala. Jej ti, ahoj Nat. Tak aspoň vím čas, kde je, protože... No, já mám právě, že aby tě to náhodou nezmátla, děvče, víš? Au, hezky jsem se tu sešla. Kde jsou hipster ovce, já to nevidím. Jo, tady jsou hipster ovce. Docházejí šutrama? No, protože chodí normálně mainstream, tak musí šutrama. Já vím, že jste zrovna teď, já je totiž nevidím. Jo, nechodí ještě, tak se tam půjdu. Tady vidíte, jak jsem nekvalitní na Schovku, tyva, našla mě hned. To je easy, úplně. Nechci, já nemůžu hledat. Ach, jo. Kámo, já myslím, že teď jsem právě okolo tebe proběhla. Mám takovej dojem, že jo? Možná. Možná. Ne, aby to nebylo jak s Natkou, vždycky. Seš tam? Ne. Tak jako... A vy nedáváte vůbec žádnou nápovědu, když to... No a ty jo? No. Tak jsem koukala, já jsem koukala na to video a taktizuju. Ale potom, víš co? Já ji vidím. Je tady. Čau, Verčo. Čau, no. Čau. No tak dobrý, tak... A hlavně, že jsem tady byla, víš co? Byla, víš co? Dělá. Já možná udělám, že tady to bude druhá část a potom tam ta třetí, ještě uvidíme, jak to bude dlouhý, aby se to dlouho nerenderovalo, takže tak.
Takže... Veronika, ale ty to můžeš být docela easy, jako ty koně najdeš hned, že jo? Teď to na chvilku stopnu a za chvilku se k vám vrátím. Jo, holky, musím strašně říct, jak je to strašně fér, tyjo, že jste mi přidělili 30 let. Je to hrozně fér. Jo, že jste mi přidělili 30 let. Je to hrozně fér. Či to už se schovává? Ty okolí. No. Já už možná vím kam, takže ale jestli, tam vůbec nechoď. Takže teďko lidi se schováváme a máme minutu a půl schovat koně i postavičku, ale absolutně nevím, kam mám dát koně. Já jo. Protože... Ale nedovolím ti jít na to stejný místo. Au. Možná jsem se teď hezky bugla. Dobrý koníček, dobrý, jeď koně, nebo tě tak budou se nechat. Budeš nucena ho opustit v této chvíli, že se nestydíš. Jo no. No tak tady mě najde úplně okamžitě, takže to fakt ne. Já fakt nevím, já ho nechám tady prostě. Já nevím, kam ho mám dát a absolutně ho nemůžu nikam schovat a prostě budu někam dát. A potřebuji čas na schování postavičky hlavně, takže. Asi tak. Takže mi jedno absolutně, kam ho dám v tuhle chvíli. Vypadníš. Hele, je vidět to jméno. Jo. Hodně. Jo. No tak já to sedu. Já vím kam panáčka, ale nevím kam koně, takže prostě ho nechávám no, tady. No a vypadni, tam ho mám já. Ježiši. A ona půjde, že už jde, ty vole, já vůbec nevím, kam mám jít. Já jdu, já běžím, já vím. Ale musím tam dojít. Máte jenom těch 30 nebo kolik vteřin. Ty vole! Já musím běžet rychle, já tam nedoběhnu asi. Vypadni, tam jdu já. Cože ty mě vidíš? Natko, ty si děláš prda, tam jdu taky. Ne, Tani. A hej, tak si schováme na stejné místo. Ne, víš pryč, tak byla první. No, 10. To si děláš prdel, ale já jsem chtěla jít taky. 10. 5. Běž pryč, N, ti říkám. No, já jsem se bugla v šutru, fakt super. 2. 1. A tohle tak. No, tak si to užij, já jsem bugnutá. Já tě nevidím, ale. No právě, no. Ale já se nemůžu bugnout, ona mě neuvidí, když jsem bugnutá. A ty? No. Jo, dávno. No, fakt super, no, ale já jsem se bukla pamac! Takže my, aby to bylo fair, tak počkáme na N, až se teda, jojo, Verčo, aby to bylo fair, tak počkáme na N, až se schová, protože se fakt bukla omylem, takže na ní počkáme a potom se k vám ozvem. Já už jsem schovaná, takže počkáme jenom na N. To hezky jsem zapala to nahrávání, když začínáš pištět. Takže N se schovává a má 20 vteřin. No dobrý, asi vypuste krakena. Tak můžeš, Verčo. No, já tě zabiju. Až mě najdeš, tak můžeš. Ok, tak já jdu. No, mě najdeš hned tohle. Jump. Co to bylo? Hele, já ti říkám, že N najdeš rychle, protože ona se absolutně neumí schovávat. No ty drž hubu, ty jsi mi sebrala dokonalou schovku. Já vím, že je dokonalá, proto jsem tam šla taky, to je ten důvod, no. Jo. A sleduju právě z okolí. No ale jenom, že čau, N. No já jsem tě tady jde o to, že jsem tě potřebovala sledovat, ale protože jsem si polila právě klávesnici, tak jsem vůbec nedávala pozor. Čau, N. Ty kráso, a teď? Bude hledat mě? A kde se? Ještě budu hledat koně, tady. A jo. Já mám ale zajímavý to oči. Tak to tady je na hovno, že já jsem tě nemohla sledovat, já jsem se právě chtěla přemisťovat, ale já jsem si polila kofolu klávesnici. No fofolu tam zase má, fofolu. No ty vole, tak mi jako jiný nejde, že ne, to já nevěděla. Jo, mám jiný. No. No tak mě našla po 5 vteřinách. Eni, na to půjdu ta. Ne, nejsem, tady se nějakam schovat určitě, to je tím. No jasně, já jsem tady nešla takový schovky. Jenom, že ta schovka je moje! Vůbec si nemluvím. Není! Já jsem tam byla... Ona mi sebrala schovku. Já jsem tam byla první. Ona mi normálně sebrala schovku. Kam jsi si strčila koně? Já. No. Do tajný místo. Jo, na tajný místo. Ona ti to schválně řekne, abych ho prostě našla, že jo, jasný. Jo no.
A my tady kolem té bude, že se bude říkat, tak úplně, teď asi zastřelíme. Jeeeeee! Když se budeš taktizovat, tak dvojnásob. Kámo, to jde. Na. Já ještě tady, já tak mi to napíš aspoň, že? Jo, díky. Začal být na těm místě. Ne, já ti napíšu už! Je na místě XD. Skoda. Skoda. Tak ty mě taky víš. Já nevěděla, kam mám dát. Tak proč jdu tam? Hele, ty jdeš posu, jo? Já tady ani asi prostě nemůžu taktizovat, tady ta schovka je tak dobrá, že prostě... Že vidíš hovna, no já nevím. Že nevidím nic, ale je to tak dobrý, že... Vidíš něco, já. Počkej. Mně se? Já. No. Jo, na tím jsi vlastně hejpa. Mně to bylo. Tak jsem se spletla. Tak tohle místo to není. Jasně, že ne. Teď jsem se hnula a šla jsem se podívat, ale kde se ještě, ale nikde jsem tě neviděla, takže hledáš úplně blbě. Takže mě jako jsi neviděla? Ne, dám ti nápovědu, aby to nebylo dlouhý, nejsem u budov. A no. Jsem skoro za konec, no, no. Prostě za konci areál, kam nemůžem. Takže hledej po okrajích. Takže jsem ti dala nápovědu jako prase, protože jinak bys mě asi nikdy nenašla. No, protože to je moje schovka. To je moje schovka. Ne, to je moje schovka. Lidi, koukněte se na to video. Já jsem tam šla hledat Verču. A... Ale to je moje schovka, chápeš? Ne, běžela jsem... Já jsem tam běžela jako první. Ne, já jsem tam byla jako první. Ale Natko, ty toho koně vůbec nemáš vidět, jako... Ne, jo. Ne. A je to... Počkej. Přitom jo, kůň je u budovy, ale já tam nejsem jako postavička. Takže jdeme asi tak nejdíte, ne? Ježiš, já nevím psát, ty vole. Sii. Ne. Aha. No tak nemůžeš to psát, když to řekla, ty vole. Jo, vím, co je to slovo, no. Dobře. Ježiši, já jí mám na Skypeu, ale ona mi stejně napíše výklad, takže budeš našetlenit sama. Tak já se asi úplně dodat. Hele, ale... Počkej. Jo, já vím, ona mě viděla, 100% mě viděla. Ne. Jo, úplně tě viděla. Úplně jsem tě viděla, hele. Chápej, že tam není vidět vůbec nic, to bys si musela najít, aby tě viděla. Jo no. Máš pět další nápovědu. A není bugnutá, to myslím. Ne. Který myslím. Kámo, ale tady není. Já hledám Verču. Teďkon nenápadně. No, Verča má hledat tebe, ne ty. Já se tady schovávám. Ale absolutně nikde nevidím, i když kámo, jsem... Kámo, kde jsteš, jako? Já tady radši zdrhám. No, na mým místě. Je na mým místě. Ale beru, teda na to mám takový podezření. Že mě nenajde. Ne, ani ne, o to nejde. Já asi měním schovku, protože ta schovka je tak ne, počkej, dobrá. Kde? Je tady někde poblíž. Ona si zase změnila určitě sradu, já to tady vidím. Ne, jo, počkej, to byla to N. To jsem já, ty vole. Kde je N? N, odjeď, teď. Já jsem tady, že nebo... Dobrý. Aha, takže je někde tam. Ten, jestli si tu schovku pokazila. Můj asi těžko tyhle to nenajde, kdyby si měla podělat. Jo no. Myslíš? Hele kámo, já mám takovej pocit. Ne, nic, dobrý. Co? Ježišimaria! To je ty vole, kde jsi jako? To je tak dobrá schovka, já bych ji měla asi změnit. Za tímhle? Ahoj! Jo, všimáš ahoj. Konečně. Kámo, to je tak dokonalá schovka. Jo, prej o. Je to dokonalá schovka, protože je moje. Schovka, je to moje to schovka. To je moje schovka. Je to moje schovka, kámo. Moje. A ještě toho koně nemáš, co? No, ale tak neběhej za ní, víš. Koně jsem nenašla, no. Ale já... A to jsem ho pohodila náhodně někam, víš co? Ale počkej, ale on... Díku za tamtí.
No, za to. Já už vím, kde je. No. Je, tady je. Kde? Počkej, stůj tam. Na mý bývalý schovce, kde se byla skóra v první části. No tak, ta a jeho tam neviděla. Já taky ne, já jsem mu tam byla a on tam nebyl. To je divný, a já se, jsem... Takže já jsem mu na ty nemohla vidět, protože ona se pohla. Jo. Tak proto jsem nemohla najít toho blbýho kde. Kdeže byl? No tam za tím baráčkem tady za tím. No, tak to by ho našla úplně stejně jako našla mýho. Toho tvýho koně, protože ho tam měla taky, ale na druhý straně. No, ale já jsem ho tam neviděla na, takže ne, taky ne. Se zrovna nemusela hýbat. To jo. Takže lidi proto tak dlouho trvalo. Proto jsem byla zmatená, jsem zmatený. Čouvám. Jinak Enmanový vlasy. Ano. Teď to tak chtěla říct. Teď to řekneš na konci videa, jo, jasně. Takže my se tady s váma loučíme, jestli se vám schovka líbila, tak lidi můžete ohodnotit lajkem nebo nějakým komentářem. Určitě se těšte na jiný minihry, tady to je taková klasika, konečně jsem si vzpomněla na to slovo. A příští minihra, ne, bude taková klasika nebude. Ne, to jsem se s ještě žádný videa neviděla z toho, takže... Já taky se těšte. Takže se můžete těšit. Takže Claudia Production. Já Claudia Production. Mě už začíná pravidla, ty vole. Mě už začíná štvát s tím Claudia Production. Nějaký. Jsem to řekla jednou, ty vole. Ale ty si furt přivlastňuješ. Ne, s ním srandu, vymyslel jsem to všechny, každá jsem vymyslela něco. Jo. Vlastně Perlice. Ty na tom nemáš žádnej podíl, jenom Verča. Já jsem vymyslela celý vlajky. Ale vlajky. To je jedno, takže my se tady s vámi loučíme. A ještě, jakou oblast, třeba když budeme natáčet znova... Jestli budeme natáčet znova schovku, tak jakou oblast byste si přáli, kdybychom si měli schovávat, tak napište dolů do komentářů. Cíl. Co tam bylo? Já nevím. Takže my se tady s vámi už konečně loučíme a čau. See you Snape. Snape. See you Snape. Dumbledore. Harry Potter. Severus Snape. Hermione. Dumbledore. Ježiš, měli bychom 300 holky. Loučíme se, čau.